Ahoj, dneska jsem se pro vás rozhodl natočit video, nad kterým jsem přemýšlel strašně dlouho a doufám, že ti pomůže v tvých začátcích a něco ti to přinese. Chodí mi čím dál tím víc dotazů, jak začít vázat, co si k tomu koupit, co budu potřebovat, čím začít. No a tímto videem bych to chtěl tak nějak komplexně shrnout do jednoho videa, ať nemusím každému vypisovat, odpovídat, co si přesně pořídit, jak začít a jak se propracovat k tomu, aby člověk třeba vázal lépe, rychleji, měl vychytanější vzory. Já netvrdím, že to mám úplně perfektní, někdy to nemám dokonalé, ale snažím se to dělat tak, aby mně se to líbilo a byl spokojený s tím výsledkem, který je pro mě snesitelný a jsem schopen si to navázat na svoji udici a chytat na to, nebo na svou sestavu a chytat na to. První věc, kterou budete potřebovat, je určitě muškařský skvěráček. Je jedno, jestli koupíte absolutní top jako Petižána, Stompfno, nebo jestli si koupíte úplně nejlevnější svěráček za 500. Teoreticky se jedná pouze o držák háčku a komfort spojený s tím během vázání. Já konkrétně používám FF Techmont od Jirky Chuchra. Určitě koukněte na jeho web, odkaz vám dám do popisu videa. Krásné věci za relativně rozumné peníze a Jiří je určitě ochoten, pokud byste měli nějaké zákaznické úpravy, vám vyhovět a pracovat na tom. Druhou věc, kterou budete potřebovat, jsou vazačské bobiny. Jedno. Pro začátek je asi úplně jedno, jestli si koupíte nejlevnější za 50-70 korun, anebo tu nejdražší kolem 1000 korun. Obě splní ten účel úplně stejně. Ale pokud vážete víc, určitě bych doporučil něco lepšího, kvalitnějšího. Netvrdím, že toto je to nejlepší, toto je konkrétně CF Design. Ale dlouhé roky jsem vázal s průměrnou bobinou od Stompfna, já nevím, 150-200 korun a taky to šlo. Jediné, co se po těch letech stalo, takže se prodřela teflonová průchodka a chtělo by ji vyměnit, ale to je asi jako detail a s tím se dá žít. Člověk si na tu bobinu zvykne, musí se mu dobře držet, znám plno dobrých vazačů, kteří vážou s obyčejnýma bobinama a ty výsledky mají mnohem lepší než já s tou kvalitní, nebo s tou nejdražší bobinou od CFK. Třetí věc, kterou budete potřebovat, jsou jsou nůžky. Existuje zase plno výrobců nůžek od obyčejných nůžek manikurních, které koupíte v drogerii, přes takovou tu střední třídu nůžek, tyto jsou konkrétně od pana Knápka, až po ty nejlepší, tyto jsou zase Renomed CF Design. Ono, když ten chloupek tam vidíte a potřebujete ho odstřihnout, tak je strašně důležité, aby to, když to potřebujete odstřihnout, aby se to odstřihlo. Hodně těch průměrných nůžek třeba stříhají na konci, nestříhají ve špičce, nebo se rychle otupí. Já mám teda ne troje, ale asi patery. S jednýma stříhám drátky, s druhýma stříhám takové nitě a ty CFK nebo ty Renomed si nechávám opravdu na suché mušky, jemné dostříhávání, jemné začišťování. A jsem s nima nadmíru spokojený. Můžu doporučit, ale říkám, splní to i průměrné nůžky v řádu 250 korun. Nemusíte hned kupovat absolutní top. Čtvrtou věc, co jako vazač budeš potřebovat, je roller. Ať už tady tento rotační s ložiskem, nebo ten normální, takový ten pevný,
Je dobré to mít. Dá se to dělat i jinými způsoby. Investice 200 korun zase není až tak velká, abych si to nemohl dovolit koupit. Ulehčí to hodně práci. Pátou věcí je určitě skřipec. Tady ten je nějaký obyčejný, naučil jsem se s ním dělat, vyhovuje mi to, vím, že existují dražší, vím, že existují i levnější, nebo taková ta střední třída, tady ten stál, mám pocit 50 korun a plně mi vyhovuje, dostačuje i ta velikost, úplně na pohodu. Šestou věcí, co budeš jako vazač potřebovat, jsou jehly. Ať už lakovací, dočišťovací, tady je jehla spojená vlastně se ztraceným uzlem, jestli jsi všiml na videích, já to dělám vlastně přes prsty, ale dá se to dělat i tady touto trubičkou. Tohle je vlastně jehla s dokončovačem ztracených uzlů. Tohle je obyčejná jehla s štítí od manželky v dřevěném držátku, taky mi to vyhovuje. Nehledejte mnohdy vědu tam, kde není. Další věcí, kterou budeš jako vazač potřebovat, je suchý zip. Já jsem si to dotunil po dceři, po nanuku. Přilepil jsem si to na špilku od nanuku, aby se mi to dobře vyčesávalo. Mám někde i obyčejný kus suchého zipu na vyčesávání a taky to stačí. Zase nehledejte vědu tam, kde není. Další věc, kterou budeš potřebovat, je dokončovač uzlů, nebo já nevím, jak se toto jmenuje. Používám to výjimečně, používám to hlavně na klinkhamery. A jedna z věcí, kterou určitě budeš potřebovat, tak jsou skřipce. Minimálně teda doporučuji dva, po případě takový ten trouhelník. Já teda dvě pírka, takhle rozstřihnu to, hotovo. Pokud se tedy dobře zamyslíme a podíváme se na to, na ten ne materiál, ale na ty věci, co tady mám, co jako vazač k tomu budeš potřebovat, teď mě neberte doslova, budu střílet od pasu, 3000 korun, 3100, 3150, 3200, 3400, 3600, 3800, asi 4000 korun. To máte takový ten základ, co jako byste potřebovali. Samozřejmě, pokud ubereme cenu ze svěráčku, tak koupíme ten nejlevnější, nebudeme kupovat FF Technonda, dostaneme se s cenou někde kolem 500-600 a celé se nám to poníží, takže já si myslím, že 2500-3000 korun, co se týká vazačského vybavení pro vázání, by měly stačit. To bude takový ten základ a pak už si to vlastně můžete rozšiřovat dál, co budete potřebovat a jaké jsou vaše finanční možnosti. Co se týká materiálu, který pro začátek budete potřebovat, já všem říkám, vyberte si jeden vzor. Jeden vzor a na ten si kupte materiál, ten se naučte vázat. A potom si přikupujte další materiály. Není žádoucí, nebo žádoucí, všichni by to chtěli, ať za co nejméně peněz navážu co nejvíc mušek, ať vypadají co nejlépe, ale ta zručnost, ta se trénuje a chvilku to trvá. Proto všem, kteří mi píšou, co si mám koupit za materiál, říkám, kup si hanáky 230, velikost 12-14, kup si páva, kup si olověný drátek, kup si skalp slepice, což máš, řádově se tady pohybujeme možná kolem 500, kup si nějakou typkovou nit, buď červenou nebo oranžovou a začni vázat mokré rudořitky. Proč mokré rudořitky? Protože když se člověk nad tím zamyslí, potřebuje týpek,
potřebuje háček, potřebuje závaží, potřebuje páva na tělíčko a potřebuje nožičky na slepici. No teda potřebuje slepici na nožičky. Pokud to budu chtít povýšit, koupím si jigové háčky, koupím si kuličky a materiál mi zůstává stejný. Po případě, když budu chtít zkusit nějakou alternativu, místo slepice dám CVC, což dneska všichni dělají, a mám rázem nymfu. Pokud už budu mít CDC, koupím si suché háčky 130, použiju vlastně týpek, použiju tělo, nedám tam drátek, nedám tam kuličku, ale dám tam monokřídlo ze CDC, udělám nožičky ze slepice a mám suchou mušku. Teoreticky s páru materiálů mám tři typy mušek na tři rybolovné techniky. Pokud budu chtít zatíženou mokrou, tak si koupím brasovou nebo měděnou kuličku a dám tam místo olova měděnou kuličku a mám čtvrtý vzor. A až tady toto budu perfektně zvládat, potom bych uvažoval o tom přikoupit materiály, zkusit sirupčíka, zkusit plno dalších vzorů, které, jestli sleduješ můj kanál, jsi určitě všiml, že přidávám postupně, vždycky se snažím tak, aby to bylo jednoduché, rychlé a u toho svěráčku jste nestrávili hromadu času a trávili ho radši u vody. Takže to je za mě to, co... Na čem bys měl začít pracovat, pokud chceš začít vázat? Jedna z věcí, na kterou jsem zapomněl, a co jako vazač budeš potřebovat, jsou nítě. Vazačské základní nítě. Existuje jich nespočet druhů, barev, ale já tady mám základních 6 typů černé, které používám a dle nálady je měním, po případě typu vázání. Určitě už si někdy slyšel, nebo pokud se o vázání zajímal, nanosilk od Semperfly. Určitě dobrá nit, nepatří mezi nejlevnější, ale pokud se naučíš vázat s touto nití, bude ti to vyhovovat, proč ne? Ale říkám, ty pořizovací náklady této nítě jsou trošičku větší a pokud vážeš ve větších objemech, lehce to leze do peněz. A jak jsi určitě všiml v mých videích, dost často vážu ultrafajnem od Hensu. Tato nít mi vyhovuje jednak délkou, jednak průměrem, jednak pevností. Dá se dobře utahovat, netrhá se, netřepí se. Za mě je úplně v pohodě. Potom tady mám nějakou polskou nít, co vím, nějaký thread, něco, dám vám to do popisku, všechno najdete dole pod videem, jako vždycky. Podobně jak Ultrafine, taky mi vyhovuje, je trošičku hrubší, ale úplně v pohodě. Co jsem dlouhá léta, asi půl roku jsem to vázal, teď už od toho pomalinku upouštím. Vím, že jsou ostatní vazači, kteří si na to nebo na tady tu nic nedají dopustit. Je trošičku náchylnější na dotahování, člověk se s tím musí naučit, musí získat cit. Je to mikrobulko thread v černé barvě, ta je taky velmi super. Pokud vážu streamery, tak používám Techstream od Xtreme, ne od Techstreme, Power Thread. Ta nit stojí ranec peněz, ale neutrhnete ji. To je její výhoda. No a teď poslední měsíc zkouším novinku od Tommy Fly Professional Tying Thread, kdy ta nit je stejně hrubá jak Ultrafine, co má jakoby jednu super vlastnost, a to je ta, že ona je elastická. A Je pevná, skvěle se dotahuje, ta cena je úplně za mě v pohodě, těch 100 metrů tam vyjde, mám pocit kolem 65-70 korun.
Měla by dojít, nebo měla by se objevit co nejrychleji na, na shopech, co vím od Tomáše Sýkory, co jsme se bavili. Mám ji v červené, olivové a černé barvě. Červená bude určitě suprová na, na rockerky a ta olivová zase na jepičky, ale ještě jsem neskoušel, nemám na to moc času. Tohle je za mě 6 nítí. Když si s nich jednu vyberete a naučíte se s ní vázat, bude to úplně v pohodě. Jinak děkuju všem za sledování mých videí. Moc si toho vážím a hodně to pro mě znamená. Pokud by vás cokoliv zajímalo, napište mi do komentářů. Určitě jste si všimli, že na všechny se snažím reagovat. Samozřejmě pod každým videem máte výpis materiálu, jaké na tu mušku daný vzor byly použity. Taky tam najdete slevový kód na LamaFly.eu, RKFly03 nebo RKFly3, teď to nevím přesně z hlavy. Všechno je to v tom popisu. Všechny tyto materiály, které tady vidíte nebo které jsem vám představil, najdete u nich na shopu. Zajděte tam, koukněte, použijte kód, pokud byste měli zájem, manželé Lančovi vám vyhoví. Mějte se krásně, děkuju vám za pozornost a užívejte hlavně pevné nítě a ať berou. Čau.